Dobrý den, vítejte u speciálního bonusového vydání Událostí Luďka Staňka, ve kterém my koukáme na televizi, aby vy už jste nemuseli. Ano, je to tak. Výjimečná událost si zaslouží výjimečný pořad. Protože, popravdě řečeno, ne každý den se v České republice stane tohle. Ve jménu vašeho dobra nařizujeme vám. Musíte poslouchat pokyny. Muži, i děti, i celé rodiny. Nařizujeme vám z vůle lidu. Nesmí se zpívat a nesmí se hrát. Děti se nesmí smát. Určujeme a vyžadujeme přesná pravidla. Tedy, že z nebe padají miliardáři. Každý přestupek musíte ihned hlásit. Kteří to nejenže přežijí, ale mají v ruce kladivo, kterým navíc dost nebezpečně manipulují. Je to v zájmu nás všech. Pro vaši bezpečnost a vaše jistoty. Což nás přivádí na spoustu otázek. Třeba, kde sakra vzal to kladivo? A především, proč má tak strašně legrační tepláky? Ale to samozřejmě není konec otázek, které nás trápí. Nedopustme návrat doby, kdy se nesmí zpívat. Karel Janeček, hrdý partner ankety Český slavík 21. Jsou tu i další. Třeba, kdy přesně byla ta doba, kdy se nesmělo zpívat. Jasně, za Vojtěcha asi týden, ale to nikdo nebral vážně. Ale jinak? Já jsem teda dost starý a Karel Janeček je ještě rok starší než já. Ale pořád nevypadá tak starý, aby si pamatoval tu slavnou dobu temna, kdy Česko obývaly pohádkové postavy z Pyšné princezny, což bylo přibližně v roce nikdy našeho letopočtu. Ale ne, vážně. Je hezké, že Karel Janeček neváhal vzít do ruky kladivo jen proto, aby nás přesvědčil, že je hrdý na to, že si koupil anketu Zlatý slavík. Což je zajímavé, protože pokud si koupil anketu Zlatý slavík, mohl si také koupit ten sál s tou velkou halou a s tou velkou hlavou toho pána a těmi lidmi, kteří koukají do mobilu. Mohl si dokonce koupit i pár lidí, kteří by postříleli ty lidi, kteří ho tam honí. A vedle toho si mohl koupit i někoho, kdo za něj udělá tu věc s tím kladivem. A aby se tam on nemusel s tím kladivem tahat. Haló, baví vás to? Baví vás to? A víte, že tohle to je jenom kousek celého videa? Na celý video se už teď můžete podívat na MOL TV. Odkaz vám nechám dole v popisku. Můžete tam i teď, nebo až to tady dokoukáte. Já tam každopádně budu celou dobu, protože já umím být tam i tady. Dotyčný dokonce mohl tu obrazovku třeba rozstřílet, nebo pro Janečkovo potěšení třeba rozbít bagrem. Ale prostě bohatí lidé mají své vrtochy. No nic. Tak alespoň to snad Karle Janečka bavilo, že jo, když už si to zaplatil. Ano, usmálo se na tebe prostě jednou v životě štěstí. Ne, ale tak... No, nevypadá. Jsem se v té covidové době se... No, fakt nevypadá. Jak je to možný? My jsme... Počkejte, tohle ještě není všechno. Máme toho tady pro vás ještě spoustu, třeba tyhle videa, a nebo... Tohle video, který jste koukali celý, dívejte se na MOL TV, odkaz najdete dole v popisku a vyražte tam je toho mraky, že jo?